Že Itálie je prostě skvělý místo na skvělou inspiraci. No, asi ne. Ne? Tak ne, no. Ahoj, já jsem Niko. Ahoj, já jsem Simona. A dnešní díl Different TV bychom chtěli věnovat značce Deha, o které jsme vám ještě nic neříkali. Jedná se o italskou značku, která je inspirovaná tanečnicemi, zdravým životním stylem, sportovní elegancí a tak dále. Představit si můžete kousky jak sportovnější, volnočasové, tak i trošku extravagantnější. Samozřejmě se jedná o skloubení sportovní a elegantní módy. Všechny modely jsou navrhované i vyráběné v Itálii, takže se jedná o italský unikát, což kvitujeme s nadšením. Takže italská modní inspirace je tady i pro vás v podobě značky Deha. Můžete se podívat na zajímavé sportovně elegantní šaty, zase je to teplákovina, takže to je ta sportovní část, elegantní část v podobě kamínků, zadních prostřihů, saténových vsadek a tak dále. Kopíruje se to vlastně jak v těch šatech, tak pak různě v mikinách, tričkách a tak dále. A extravagantnější model má zase Nicole na sobě. Já jsem si ještě, když se vrátím zpátky, všimla, že ty střihy jsou opravdu hodně jako na volno a na pohodu. Jo, takže nebojte se toho, že pokud se necítíte v upnutějších věcech, můžete zkusit i takovýhle krásný kousek, který skryje to, co má a podtrhne to, co taky má. A co máš ty skryto a podtrhnuto dneska na sobě? Já mám skryto velmi mnoho a podtrhnuto něco málo, ale jedná se teda o teďko naprostý bestseller, což jsou tyto tylové sukně v kratší podobě, a které mají v pase vlastně gumu. Můžete je nosit jak ve vyšším provedení, tak i samozřejmě na bocích, podle toho, jak se vám to bude chtít nosit. A pod tím tylem tak je takováhle příjemná látka, kterou vlastně, která udává vlastně tu barvu. Délku a barvu. Barvu a délku, takže vidíte spoustu barevných variant. Už jednoduchá světlulince šedá, či elegantní tmavě modrá, tak i od vás v podobě fuchsiové růžové. Fialová, takže tyhle ty tylové nebo takzvané tutu sukně, opravdový must have sezóny, měli byste to mít, dá se to kombinovat jak elegantně, jak má Niky na sobě, anebo se nebojte vzít si k tomu nízký konversky, roztrhanou džínovou bundu a vždycky to bude jenom jako podprsenku třeba od Calvina Kleina, vypadá přesně to skvěle. Takže my doufáme, že jsme vás inspirovali a vy dál nás dílejte, lajkujte, odebírejte a buďte different z different.